to úplně krásný pocit, hlavně ten oddech za tu tvrdou práci, kterou jsme to doufám jako odvedli a doufám, že to bude unikátní. A tak samozřejmě, že už nám dochází trochu síly, ale snad už to teďka bude lepší a už to bude jenom lepší a lepší. Jo, samozřejmě ty první okamžiky, tak ty jsou takový jako rozpačitý, ale pak ten člověk to vezme úplně za pačesy a cítí toho druhýho. A pak, když už jsme s Tarzanem, tak to už se hraje sami. Krásné, krásné. Já teda si asi dojmy takové velké nechám až na později, kdy to uvidí víc diváků. Zajímá mě vlastně názor těch diváků, když to shledne víc lidí, ale já si myslím, že jsme si nemohli přát hezčí zakončení, tu děkovačku, standing ovation, takže já doufám, že se to líbit bude. Chtěl bych se naučit vnímat svět, přil něm strom, a co s ním dá. Chtěl bych se vidět, jak mě vidíš, jsem ten, kdo z ráji tvou svět tváří jednou. Chci všechno znát, chci se dívat, jste cizinci. Jsou momenty, kdy třeba my jsme s kolegama byli až rozhození, kde vzniká potlesk, protože jsme to třeba nečekali. Byly momenty, kdy jsme třeba po souboji s Leopardem, to třeba nikdo z nás nečekal, a přišlo to prostě. Normálně lidi zatleskali jako po písnici, tak jsme si říkali, páni, to je úlet. Takže jako ano, bylo je hrozně moc cítit vlastně ta energie těch diváků a hraje se úplně jinak, než když je to zkouška samozřejmě. Strašně snadnej, protože ta opičí je hrozně náročná. Ne, jako já už mám pocit, že beru na klouby všechno možné, co na světě existuje, prostě. Není to sranda, kor když má třeba člověk dvojáky, že hraje dvě představení za sebou. Ono si to nezdá, ale je to 6 hodin prostě. A v tomhle fyzickém nasazení, v tom tempu, v dřepu prostě, celkově není to sranda. Není to sranda.